Ahoj kamarádi, vítám vás u dalšího videa. Ahoj, vítám vás v Českém Krumlově. A tady jsme, je to vlastně druhý největší areál hradební v České republice. Tak pojďte s námi. Středověké centrum města, které obklopuje meandry Vltavy, je od roku 1963 městskou památkou rezervací. A od roku 1992 je zapsáno na seznamu světového dědictví UNESCO. Pojďte se společně s námi projít Českým Krumlovem. Podíváme se na zámek, na zámeckou věž, do muzea a projdeme se historickým centrem. Tak Kubíčku, pověz nám, co bylo nejhezčí na Českém Krumlově. Nejhezčí bylo asi historické kino a prohlídka zámecké věže. Jo, na zámecké věži to bylo perfektní. Tam jsme měli celé město jako na dlani. A co medvědi, Kubíčku? Jo, byli dobrý. Tak se pojďte společně s námi na výběh s medvědy podívat. Tady už se nacházíme na zámeckém nádvoří. Tak pojďte s námi, vystoupíme na zámeckou věž. Jo, ale ještě nejdřív se pohledne muzeum. Muzeum také určitě stojí za vaší návštěvu. A tady už se nacházíme v historickém kině. V kině si můžete prohlédnout film o historii Českého Krumlova.
Kubo, a co myslíš, že je tohle? No, nějaký historický záchod, na kterým teďka určitě bude kakat. No, já myslím, že asi ne. Já bych to asi nezvládnu. A teď už stoupáme nahoru na zámeckou věž a těšíme se na krásné výhledy z ní. Podívejte se na krásné meandry řeky Vltavy. A řeka Vltava je plná voda. Tady už se nacházíme před pizzerií Latrán, kterou navštívil Zdeněk Bohorajch. Tak děkujeme za sledování tohoto videa a dávejte lajky. Tak díky a těšíme se zase na viděnou. Určitě navštivte perlu jižních Čech, Český Krumlov. Určitě se vám to vyplatí.